Už jsme se dozvěděli, co dělají kluci vlastně. Teď to tady vykládá asi půl hodiny, prosím. Já jsem daleko. Takže ještě jednou, Davidku, kde pracuješ? Davide, představ se. Jako jde to v DTPčku. Řekni váhu, vejšku. Takže taky jsi zůstal u firmy. Držím se, no. Máš děti, co jsi dělal po škole. No, tak já popovídám. Pojď fajfknout, veď, a je to. Jak je to? Ženetu. Ale jména ne, to určitě jo, ale slušíte, to je tak nádherná. Pojďte tomu, co byla ve škole, to je tak nádherný. Všechno je to zaznamenáno, abys věděl, jo? Cože? Neseděli jsme spolu, chodili v lavici. Černé. Teď už ničím. Já jsem z rodiny režiséru, promiň. Jo, to nevíš, ale seš už sedlej. Dělá to ještě tatínek? Ty jsi dělá? Mámou, s babičkou a dalšíma. Ne, na Barandově moc nedělá. Ale jsi spokojená, jsi s těma. Víš, že ani nejvo. No právě, a ty to nechci zmínit. Zrovna mi říkal, nebojte se, to natáčí. No tak díl, se natáčí. Říkal mi chlap, že bacha na pokyny, co budou zavěsili. To není mateřský přístup do tohle. Přál, v tu chvíli, už nevíš, Taky tě rád vidím. Já to jsem taky, ale prostě ti čočka. Neblbý, já se nepoznal po hlase potom. To je moje čočka, vůbec se opováš to. Davide, řekni nám něco o bambárech. Kolik jsi dneska už měl? Přátelé, podej mi ho. Já jsem režisér, no, ty jsi herec. Ty jsi byl vždycky herec. Kameraman, ty musíš být režisér. Nechceš dělat Michaela Jacksona. Podej mi ho. Neberte tak, že vám ležu do soukromí. Tady není nic soukromího. Nic soukromího. Tady je všechno soukromí. Jo, počkej, ale ty bys nám mohla ukázat to tetování. Jo. Viktore, počkej, až to v Žárně má nový tetování. Ale víš, co, já jsem si říkala, že... Ale rychle, vychází film. Já jsem si říkala, že nebudu se s tím chválit, že to je blbý, ale oni mají tetování všichni i Žanet. Já ne. Já taky ne. Já mám vlastně taky tetování. Ty máš tetování. No. Chceš vidět? No jasně, na zadku. Ne. Já vám ukážu své tetování. Moment, pozor. Pozor. Světlo. To je špatný charakter, já to nevím. Jaj, ty jsi se ho nechal dát pryč. Ne, to je silniční tetování. Tak zase nic.
lidi je falešný. Ono na světle je to líp vidět. Používám to taky. A to jsou pomůžky. Mám teda buček. Máš prdeli boje, zavíjí se. Fotečka pouhá pro rodinu. Nenáviděla jsem. To mám, to jsem já. To mám děti. A strašně se dívala, když já jsem řešila problém s pekárnou. Já štolo mám prostě pekárnu ročky. Dobrý. Já ještě jsem se zamnul. To je jsem rád,